Strana 43, cvičení 3. B. Přečteme si zadání. Narýsujte libovolný obdélník OPRS a úhlopříčkou ho rozdělte na dva trojúhelníky. Zapište délky jejich stran. Náčrtek. Takže libovolný obdélník. Tak, libovolný obdélník. PRS a úhlopříčkou jednou ho rozdělte na dva trojúhelníky. Jo, tady a tady. Zapište délky jejich stran. Dobře, tak jdeme na konstrukci. Libovolný obdelník. Tak když libovolný obdelník, tak libovolný obdélník. Ale pozor, já tady nesmím zapomenout, že jsou tady pravé úhly. Takže za, začnu, začnu tady dole. A teďka pravítko odložím a vezmu si trojuhelník s ryskou. A aby to byly opravdu pravé úhly. Ne, ještě mi to nesedí. Tohle taky ne. Jo, to už je ta. Dobrý. Ne, ještě to musím posunout malinko. Tak a teďka takhle, jeden pravý úhel. A další pravý úhel. Čili to mám tady bod O a P. No a teďka se vrátím. A teďka, abych to měl opravdu, abych to měl obdelník. Abych náhodou netrefil čtverec. Tak a takhle. No, tohle je stoprocentně obdélník. O, P, R, S. A teďka tou úhlopříčkou, takže buď to může být takhle, anebo takhle. Já už jsem si to tady naznačil, že to budu dělat tímto směrem. Takže úhlopříčku propojuji protilehlé vrcholy, ne sousední. Tak, Výborně. A jdeme, jdeme na zápis. Takže dva trojuhelníky. Jeden trojuhelník. OPR. O. P, R. o P, R. a druhý trojuhelník je ORS, R, S. O, R, S. No a teďka tam bylo, pojmenujte strany. Uhum. Zapište délky jejich stran. Tak, a teďka. Já to asi udělám jako úsečky. Čili, tady je délka strany OP, délka strany PR a délka strany RO. Tak, ještě troj ten pravítko a jdeme na to. Takže OP. 54 mm, 5 cm, 4 mm. 54 mm. Tak, tady mi to zrovna hezky sedí, já zrovna to RO nebo OR. 50 kolik? 7. 6. Tak, 7. 57 mm. Tak a teďka ještě tady tu stranu. 18, 18 mm. Ale teďka mě napadá, že já vlastně u toho druhého nemusím vůbec nic měřit. Protože když začnu tady, délka strany OR, tak to už jsem měřil. To je tady ta uhlopříčka a to bylo RO 57 mm. 57 mm. Dál. Délka strany RS. No základ byl obdélník, takže protilehlé strany by měly být stejně dlouhé, takže 54 mm. Že je to tak? No jasný. To taky nemusím měřit. Nebo pro jistotu jsem se přesvědčil. No a SO, Zase začali jsme obdélníkem a protilehlé strany jsou stejně dlouhé, takže by to mělo být 18 mm. Ale, abychom se přesvědčili, že to tak je. No, vidíte, je to tak. Fajn. Tak, máme splněno. Dva trojuhelníky, zapište délky jejich stran. Ano pěkný. Takže tohle je zápis jednoho trojuhelníku a tohle je zápis druhého trojuhelníku. Má to ještě jedno řešení, kdyby náhodou jste to někdo propojil takhle, tu uhlopříčku, tak to bude malinko vypadat jinak. Schválně.